Ještě než video začne, bych vám rád připomenul, že dneska v 6 hodin večer budu vysílat živě, slavím také narozeniny, takže vás tam moc rád všechny uvidím. Zahrajeme si něco na PS3, nějakou PS2 hru, už asi vím jakou, a můžeme se spolu pokecat. Tak přijďte. Zdar vám všem, jak můžete vidět, tak už jsem se oblékl zimní bundu, protože venku už je celkem solidně nasněžíno, jak můžete vidět, je to prostě paráda. A z tohoto důvodu jsem se rozhodl, že vezmu tohleto své speciální prkínko, který je upravený na sníh, a vyrobíme si parádní sněhový skatepark. Ukážu vám jak na to, jdeme na to. No, tak jsem vyrazil ven, i když původně jsem měl na tuhletu druhou adventní neděli pro vás připravený úplně něco jiného, a to konkrétně tady tuhletu překážku, jak můžete vidět, ten záběr. A samozřejmě mám s sebou tenhle ten fingerboard, nebo snowboard, nebo já. No, tak jsem tady a zde na tomhle místě, na tomhletom patníčku, vyrobím fakt parádní skatepark ze sněhu. Jdu na to. No a mám to hotový, jak můžete vidět, teda doufám, že to dobře vidíte, tak tady mám takovej jako box a tady je takový menší kicker, takový odrážeč. Takže já si tady někde v tom rožku postavím kameru, abyste na to mohli vidět, a vyzkoušíme to, no. Je to taky jednodušší, je tady jenom box a kicker a třeba přes tu tyčku můžu něco zkusit, ale svýmu účelu to poslouží. Nezbláznili jste se, zatímco jsem byl pryč? Co? No, tak jsem se vrátil zvenku, přivítal s kočkama a to by mohlo být pro tohleto video všechno. Samozřejmě mohl jsem ten skatepark udělat ještě lepší, ale však vy si určitě poradíte, když si budete chtít něco podobného vytvořit i sami. Budu rád, když se uvidíme zase u příštího videa, anebo na dnešním streamu. Čau.